Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za temné elfy. Uvidíme, co tady z Loternu, ale malá armáda udělá, co mají za lubem. Já mám takový neblahý pocit, že chtějí na Otrokářovo. Co to je, pobřeží? Těsně. Ale ty bláho, oni to stejně můžou dobít. Oni to stejně dobijou. Jo, a tenhle parchant si tady jezdí a plení mi všechny sídla. To se mi nelíbí tohle. Ten má strašně lučišníku, to bychom nedali. Navíc s těmahle, ty mají, nemají štíty ani, takže bohužel. Všechno vyplňuje. Jen počkej, ty bestie. Tenhle chce mír, na to ti peču. Tak. Kolik my máme příjmy? 3700. My bychom nemohli, ale musíme jít sem. A tady verbovat. Jo, na Kurufura se snažil zautočit. OK. Co ty máš? My nevíme, co ty máš. Ale my víme, co máme my. A otrokářová pozice, ne pobřeží, pozice. Tam je jenom 5 regimentů. No, teď bych mohl postavit. No, to je 2 kola, to nestíhneme. Ani jedno kolo bychom nestihli. Takže máme co? Takže máme 11 regimentů proti 6. Z toho 2 hrdinové. Tady je jeden hrdina. A on má 4, to by nemuselo být špatný. To nemusí být zase tak jako úplně jednoznačná bitva, hele. Já vyrazím semhle. A uvidíme, jestli bude potřeba zajet sem, anebo sem. No sem bude potřeba zajet určitě, tak doufám, že nebude potřeba zajet i sem. Dobře. Hagref. Tady, jo, mimochodem ještě prvé uděláme. Tohle zase musela archa věc sbírat poklady, což je blbý. Protože jsem s ní nic moc neudělal. Zatím teda vůbec nic. A hele, Tenesco, myslíš, že bys ho zabila? No, myslím, že nám odpověděl. I think not, já si taky nemyslím, že bys ho zabila, holka. A my potřebujeme postavení pro půjčení, protože to nám umožňuje doplňovat jednotky. A my máme i jiný ty postavení trošku než všechny ostatní, a to je na 50%, že jo? Jep, takže semhlec. Semhlec. To je strašně pomalý doplňování, ale... To je ale strašně pomalý doplňování. On kolik má? To je malý sídlo, to bude dobrý. A tahle armáda je horší, ale... Co můžeme? Nahruší doplňování, to nám moc nepomůže. Tady můžeme ukrást, ne, poškodit hradby, které tam ani nejsou. Zkusíme narušit doplňování z důvodu trénování. Úspěch, paráda. Tím pádem si dáme zranit lepší. Tak, dál. Ty budeš teda zabírat, usadíme se. Tak, tohle zapereme, tak. V černém pilíři, co v černém pilíři? Za 6000 teďka asi, hele, to nevidím úplně nadějně. Tohle to už je přece jenom lepší a docela potřebný, takže vezmeme tohle a uvidíme. Hotekův sloup tam bude vzpoura, to je prostě
To je prostě špatný. Ten jich se nám sype. Sever v pohodě, jich se nám sype. Víme, co elfové. Útok. Ne, rozmysleli si to. Plná rychlost, zpět. Kult rozkoší mi nabízí obranné spojenectví a ještě 2000 k tomu. Jo, protože oni jsou totální v háji. Oni mají... Oni masakruje Lotern, koukám. Tady se vylodili, zabrali jedno sídlo. Wow. OK, bereme. Bereme, oni budou chtít jít do konfederace, což... Bude muset trošku si rozmyslet, jestli teda jo nebo ne. On má dva hrdiny tam, tenhle ten Parchant. Dvě armády. A začíná mě to upřímně, teda ty bestie štvát, to je velký sídlo. Tak tohle, to s čímhle? Vazalská daň, what the f... V průběhu měsíčního dvorního setkání jeden z tvých šlechticů přináší truhlu plnou zlata. Nabubřele to označuje za vazalskou daň pro korunu. Je zjevné, že se ti chce vetřít do přízně a zvýšit si tím mezi kolegy prestiž. Máme tři možnosti: přijmout zlato, zvýšit mu daně a zvýšit všem ostatním daně. Což znamená, že pokud přijmeme zlato, dostaneme plus jedna věrnost a plus 2000, což je fajn. Když mu zvýšíme daně, bude minus 5 věrnost, ale plus 5000, co zase tak úplně nepotřebujeme. A pokud dostaneme, pokud dáme zvýšit všem daně, budeme mít minus 1 k věrnosti. Šlechtici mohou na začátku kola získat minus 1 k věrnosti a trvá to 8 kol. Za to budeme mít ještě plus 10% daňová sazba, všechny provincie a plus 2000. Já to nebudu hrotit, dáme si úplně jednodušší volbu, plus 2000 plus 1 věrnost. Tak Rovaran i s našima verbovanýma jednotkama zemřel. To je super, to jsem opravdu potřeboval, takhle. Mimochodem, tohle sto tady bude potřebovat. Tohle sto bez pochyby. Tady je 10 000, o ty nesmíme přijít. A tady všude přirozená ztráta. Tak uděláme takhle. Počkej, on má zadaný? Jo, má zadaný, dobrý. Elizabeth. Tady je všude... Ne, tady už nejsou nákaza. Tady by neměla být nákaza. Jdeme sem. Jo, výborně. Tak. Otekův sloup taky padne, což... Jako upřímně asi úplně nějak nevadí, protože... Ta spoura tam a takhle. Clark Arond ale je docela horší případ v tomhle smyslu. Bude bolet. Na jeho provincii tady někde... Ne. Jeho provincie je totálně... Oni mají výhodu toho, že oni můžou prostě doplňovat jednotky za pohybu, ale je to fakt pitomý, protože je to málo toho doplňování. A ještě tady budeme mít přirozený ztráty. Což se mi vůbec nelíbí. Nejsme imunní vůči ztrátám? Kdy jsme imunní vůči ztrátám? Imunní vůči přirozeným ztrátám postavení nájezdnické. Na postavení nájezdnické potřebujeme 50%. To znamená příští kolo pojedeme sem. Na 50% dáme nájezdnické postavení a to další kolo zautočíme rovnou. Nebo spíš horší je, že on verbuje furt. Zkusíme zabít tohodle. On nemá žádný bodík v
pro zranění hrdiny, jenom může blokovat armádu spíš. Je teda blbý, že to ukazuje ta hra, že to by nemělo být vidět takhle jako u nepřátelských 34%. Cítíme se šťastní? Cítíme se šťastní? Jsme nešťastní. Ale máme za to level, tak dáme dvojku. A stavět. Co stavět? Stavět zde. Zde nic. Zde. Zde jo. Co je tohle? Obchod a veřejný pořádek. To se určitě hodí vždycky. A jak jsme na tom s obchodem a s podobnýma věcma? Karondkar, tam se to zlepšuje. Kde seš ty, kamaráde? Nechceš zaútočit na svý příbuzný bestie? Může zautočit na bestie? Nemůže, protože s nima nemá válku. A nemůže zautočit ani na tohle, protože já s nima nemám válku. Takže může zautočit jenom na tohle, což je mi tak nějak k ničemu. Tak na to prdíme. Takže diplomacie je zabitá. Tady se to nemění, to je dobře. Ještě z toho severu, kdyby něco přišlo, to by mě teda nepotěšilo vůbec. Palác Skázy, jak je na tom Palác Skázy? Palác Skázy je na tom tak, že jsme v mínusu. Tady, počkej, Palác Skázy je... Jo, to je jiná provincie, no nekecej, to je blbý. To je hodně blbý, ale... To se mi nelíbit. Krok, já jsem Kroga plánoval jako sběrače pokladů, co? Měl jsem takový pocit. Já jsem chtěl podrobnosti. Ale já mu možná budu muset naverbovat armádu. Máme 3 armády, verbujeme čtvrtou, neverbujeme, protože nemůžeme verbovat, tady nic není. Hleda bychom tady postavili. I počkej, ne tady, to je tady. Tady potřebuju obranou tu. Blbče, naopak. Tady, tohle, tady, tohle, tak, kurá, jsme doma. A tady asi příjmy zvedneme, tak. Bordelně, tak to je jedna věc. Tady asi nic, tak co s tebou vyrazíme, kamaráde, nebo co s tebou uděláme? Tady žádný poklady nebudou. Vyrazíme s tebou asi. Tak. A necháme tě jet. Já tím sem. Jo, počkej, on tady bude mít ztrátu. Tak necháme jet sem. Ale jenom tak, to bude stačit výborně. Nebudeme nic stavět, nechci nic stavět. Můžeme provést obřad tento. To by nebylo špatný, ale magické rezervy se spíš hodí pak do boje. Takže bychom asi počkali, až bude Elizabeth bojovat. Tam má čarodějku, že jo? Jasně. A uvidíme. Tak. Lotern asi se stáhl, toho nevidím, ty bestie mě zajímají teďka nejvíc teda upřímně, protože ty mi tady zmasakrujou jedno z těch dalších dvou sídel. To se vsadím, to je jistý. Tak, ty jsou na řadě. Jasně, Hoteku sloup. A on ho obléhá, proč ho obléhá? Co vy chcete, dohoda o neútočení? Proč ne, hele? S váma to vyřeším klidně diplomaticky, to mě nevadí. Ne, on zranil tenisku. Jak? Tak on nemá ani jeden bod.
On nemá ani jeden bod ve vlastnosti zranit nepřátelského hrdinu. Já tam mám bodík. A mi se to nepovede, on tam nemá bod a... Jasně, tady je vzpoura, to víme, dobře, Hagrin postupuje, to víme. Hagrin. No počkej. Víš co? Pomsta. Pomsta je sladká. A pojedeme na 50. Hele, můžeme přepnout takhle. Takhle. Zabráníme tím ztrátám přirozeným. Tak. Tak. Armáda zmizela, armáda je tady. To je zajímavá armáda. Kurfur to zvládne sám. Kurfur to zvládne sám. My musíme... My musíme sledovat tuhle armádu. Hagrin tě pak dojede. Vy neválčíte, pánové? Pánové, tvoje požadavky a ghol, tak... Co kdybyste se přidali? V obě ne, jo? Tak dobře, tak aspoň a ghol. Nižší. Sakra, platby. Kolik si můžu dovolit? 1000? To samozřejmě nepřijmou. Já nechci přidat do války proti chmurným državám. Ne. To ani nechci nabízet už takovýhle částky, takže to je smůla. Takže vy jste nám v celku k ničemu, mý zlatý bestie. Tak. My musíme teda semhle. Co budeme stavět? Budeme vylepšovat tyhle ty drahý budovy. Jo. Určitě tohle. Tak, to je jedna věc. Elizabeth tam nedojede bohužel včas úplně, takže to dáme takhle. My bychom to mohli dát? Aspoň v rámci toho sídla, aby byla. Ale je to possible, prosím tě, co kecáš. Sice bude unavená v bitvě, ale furt to bude lepší takhle. Tak, co je tady? Trkářova pozice. Dáme tady spíš tohle a tady začneme teda trénovat tebe tři kopíníky. Tak, budeme mít takovou základní armádu tady. Aspoň dobře. Jop. Tady je vzpoura, to se nedá nic dělat, to tam vznikne, hot. Dobrý. Začínáme to tak nějak jako ustalovat, tady vznikla vzpoura chaosu. Mně se zdá, že ty vzpoury tady, že když jsem hrál poprvé za Zelenokošce, tak tam byly velký problémy se vzpourama. Tam se furt bouřily ty sídla. A vždycky, když vznikla vzpoura, tak
Ona se objevila, utábořila se a verbovala nové jednotky, až byla plná, tak zautočila. Tady se mi zdá, že to tak nefunguje úplně, že ty jednotky, že ty vzpoury jakoby se nesnaží hnedka prvotně naverbovat na maximum. Což je na jednu stranu fajn, na druhou stranu nejsou tak ohrožující jako bývaly. Dobře. Tak, vše takhle. On nezemřel. On prošel takhle. Si děláš srandu. My nemůžeme se... Tam je ten kousíček zase milý. Fucking fuck. On se zase vrací, Parchant. Dojde nás? No. Nedojde nás. Ale Paralyze, udělám Ridiculous. Tak. Kde je ta armáda těch Parchantů? Hehe, ona se stáhla. Jo, papapapa. Tak to jo. Tak to jo, tak to my začneme taky. Takhle s tebou teda. Semhle. Výborně, tady nic. Jak je tady pořádek? 90 plus 6, to je dobrý. A grefu teda můžeme už stavit tyhle ty nový, ale to se mi úplně zatím nechce. Zkušenosti pro jednotky harpy, hydry, černé draky, náklady na verbování, náklady na udržování. Harpie bychom mohli využívat jako lehkou jízdu v podstatě, ale... Ono úplně... To asi není zase tak potřeba vzhledem k tomu, že jako lehkou jízdu máme, no. Tady se začínají zhoršovat vztahy, tady brzo vypukne válka, to znamená, zde to musíme vyřešit co nejrychleji. Co tady máme? Ole, úroveň hrdiny při navrbování, to si tady postavíme. To si tady ale postavíme, tak. Krufure, ty zůstaň zatím na místě. A nevím, co sledovat dřív, spíš tohle, protože ty bestie jsou takový nevyspytatelný. Chci vidět, jestli se tady náhodou nemihnou, já mám obavy, že se zautočí na Clarka Rund. Tam by se mohli objevit. Ta obrana je tam žádná v podstatě. Hele, kult rozkoší už se vyhoupil na 15. místo v síle, chtějí vojenské spojenectví, beru. Pokud se vyhoupnou až moc... Tady je Parchant. A tady je. Pokud se vyhoupnou moc vysoko, tak bude problém trošku v tom s tím navázit tu konfederaci. Jo, tohle Parchanta musíme zabít. Okay. Hele, ale víte, jak bychom mohli teda využít, když oni jedou sem, když jsou ve válce. Ale Paralyze. Ty? To je zase na tom moři, co? Na tom moři to nefunguje zadávat ty příkazy. Že jo? Že to nefunguje na moři. Myslím, že už řešili minule. Že nám to nefungovalo. Ale pak to šlo přece, jsem to nějak si doklikal k tomu.
Jo, teď to jde. Tam je nějaký bug, když označíte tu postavu, tak a pak teprve označíte koordinaci, tak on už to nejde. Je to nějaké divné. Takže tím bychom mohli mít vyřešeno tohle. Tak, určitě dva. A další. Jo, akorát já... Jo, já verbuji jí, ale verbuji to přes... Oh. OK. To je novinka pro mě. Já můžu vlastně verbovat admirála Furiona, nebo ty jednotky, které na ně můžu verbovat, tak můžu verbovat i ostatní hrdinové, kteří jsou v dosahu. Tak to jo, dobře, to se mi i celkem, a je to cenově to stejný, koukám. Dobře, ok jo, hezký. Hotekův sloup, teda tohle, tím pádem už jsme. No ne, my jsme na normálu, ty zautoč. Ty ztráty jsou pitomý, my budeme muset jet 10% je dobrý, ale my budeme muset jet rychle zpátky do sídla. Tím se zhoršil, tam bylo plus 20, je tam plus 19, what the fuck. Veřejný pořádek. A ty temnostřelci. Vylepšíme temnostřelce. Úroveň 20. Jo, a ještě ta druhá. Ještě ty máš. Přesnost, obrana, voj zblízka, útok zblízka, magický poryv, dáme tohle, to vylepšíme, dobře. Tak, co dál? Malekit. OK. Hele, vy máte všichni level, jste se na mě dohodli dneska, nebo co? Síla temnoty, bolestivé, zlé zaklínadlo, zbroj, síla temnoty, doba nabíjení. Nemáš ještě něco zajímavějšího? Náklady na udržování pro všechny jednotky. Vylepšíme prostě ekonomiku. Já opravdu teďka bych rád naverboval tu další armádu. Jo, a my tam přesně dosáhneme. Což bude zajímavé. Ale to bude zajímavé, ale až v příštím kole, jak mám takový pocit, protože teďka už to úplně nestihneme. Ne, ty se sem nedostaneš, takže to je dobře, takže pojedeme semhle. A pak vezmeme těch 10 táců zde. Jaký poklad další? Zde akorát, to je všechno, protože tady jsme to tak nějak vybrali a tady nás zabili. Co se děje tady? Tady má nějaký armádičky, tady má nějaký armádičky. Jenže tady je Hryet a tady je Tyrion, jeho hlavní Jouda, což je problém. Kolik má level? 21, jsme na tom líp. Můj problém je největší, že tady je jedna smečka bez tý a tady je druhá smečka bez tý. Pravděpodobně bychom mohli udělat jednoduchou věc, a to naverbovat nového šlechtice. Strašlivý lord, meč a štít a narys, bonus k čelnímu útoku, síla zbraní, tak to je hodně pěkný. Tohle se mi taky líbí, velení útok zblízka pro všechny jednotky v armádě. Sakra. To berem. Tak. A tohle sílo si netroufne zaútočit. Dobře. No a tady se přichystáme na útok, ale až v příštím kole, v příští epizodě, protože teďka už
si to zabojujeme, tady je slušná armáda, hlavně kdybychom to hráli manuálně, tak by automaticky tak bychom přišli asi o nějaký jeden, dva regimenty, možná víc, jsou zraněný, takže si to zabojujeme, ale v příští epizodě to bude trošku, ale poklad, takový schovanej tady, ono to bude trošku na díl, ta bitva asi. Takže pro dnešek to je všechno a já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za temné elfy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.